Yeah, whatever you want. Can I sing my own song? Yes, Whatever you want. Whatever you want. Okay. I want to break free. I want to break free. I want to break free from this lifestyle, so success lies out of me. I want to break free. God knows. God knows I want Frér, to tam, play druhej. Free. Hello, Adele. I can sing a better song. Generals gather in their masses. Their black masses. Even minds and blood destruction. What era do you want? I'm not sure what era do you want. Dobrý, Joši, nech toho tady bejt a jdeme od něj. Dali jste mu dejte mu for sweet a first drink. Počkej, já mu dám. Já mu dám for sweet. Hej, ale... Vem, jestli máte šití, tak ho píchněte, že? Byl forfeit. Ale tam je jenom nějaká šance, že bude pojít zlej. Ale. Jo, naprte do něj to, vole. Pití, honem. Dávejte mu napít, vole, najíst. Máte jí to benzín? Ne, dejte mu prostě vodu. Jste tady tři, ještě nikdo to z vás neudělal. Ačkej, já si odhodím SKS a dám mu to. Jo, chceš tu hele, krev? Hele. Prstínový red punky. Hele, chceš tu krev? Počkej. Chce někdo krev? Jak jdeme stereo, ne? Hele, hele. How can I, is my signal not good enough for you? Born in the USA. I was born in the USA. Otoč ho na sever a řekni, jdi tudy k pobřeží. Počkej, já mu to řeknu. Okay, man, turn okay, around, man, turn around, to your right, turn to your right, like 45 degrees. Hey, man, turn right. That would be quite hard, because I don't know where I'm going. Just do it, mouse. Just do it, mouse. I will stop you. Turn your mouse right. Dej ho do zdi, ať jo, ať jde do zdi prostě. Yeah, that's great. Little bit left. Yeah, just forward. Okay, tak jdeme. Jdeme, zdráme. Na letiště, tudy, pojďte. Jde do zdi, jo? Jo. Aby si ten budlat neprodřel. Dobře, nahraj to. Počkej, já ho nahraju, jak běží do zdi ještě. Kámo, to je další video na YouTube. Hele, ale tady bysme neměli pokoumět moc, kluci. To je jedno. Teď už je mi to jedno, ty už jsem viděl všechno. To je zvolený lajták, jak si mě. Ale zpívá pěkně. Hele, já si ho vypočím, tohle není možný. Mě se pojď zlá. Já si ho natočím, vole. Hele, na krev se vyser, to tebe musíš zjistit hřibovou krevní skupinu a krevní skupinu tohohle týpka, ká. To mojí. Já nevím, vole, já nevím, proč řeší krev s tím vůbec teda. Hele, jdu za váma. Ale počkej, jsi ho otestuje celou bůla, no. Řekl jsi mi to? Já ho vidím přes texturu, jak jde. Čum na to. Já taky. Dobrý, jdeme, já ho nahrál na mobil, pak vám to postnu. Jděte, navigujte, já teď nevím. Já taky nevím, já jdu jen tak. Já se podívám, já to mám. Ježíš, tak to jsem se pobavil teďkon. Kámo, ten se musel leknout jak svině, když tam vešel, ale... To...